Tak, pěkně to i zatopím. Co budeš dělat? Budu vařit. Přines mi prosím něco? Už jdu, tohle. Jo, přesně tohle, děkuji. Na. Rychle to musím zařít. Jupi, bude popcorn. Tak. Jo, už je to hotový. Jupi. Hlavně mi tam něco nechá. Nebo ji nechám, hele na vrchu. Hej! No jen počkej, když to tam dělá. Ty jdeš dělat další? Já pro tebe. A šupky. Oberu teda nějakou kukuřici. Tak a je to. Tak teď to tam vysypeme, jo? Jo, bude další popcorn. Nedali jsme toho tam trochu moc? Asi jo. Je to čím dál víc. Pojď za mnou. Já mám strach. Pozbíráme ten popcorn do krabic a někomu ho dáme. Tak jo. Tak. Druhá krabice. Třetí krabice. A čtvrtá. Tak a teď to odvezu. Uí. Pane pošta. Onu. Nesu vám popcorn. Děkuju o nashledanou, Pingu. Naschle. Další zastávka. Paní žlutá. Ano, Pingu. Nesu popcorn. Tak pojď dál. Tak jo. To je dobré tam. Tak nashledanou. Ahoj, Pingu. Děda. Jo, otevřela, Pingu. Nesu ti popcorn, dědo. To jsi moc hodný. Děkuji, tak ahoj. Ahoj, dědo.